Kamera jede, obraz 10. Jsme si skoro úplně podobné. Jediné, koho bych muset obalamutit, je moje chůva. Takže bych mohla zůstat tady, ve tvým pokoji. Slečinko, oběd! Teplý jídlo, zdarma? Tolik, kolik ho jen sníš. A pak šup do horký koupele. Tak teple, jak si budeš přát? Slečinko, načechrala jsem vám pohodlně polštářky. Budeš spát jako na obláčku. Ty fakt chceš být pirát. Sněla jsem o tom celé věky. Takhle se mi může splnit můj velký sen. Zapomeneš, jaký to je být čistá. Nenávidím koupele. Tak to by mohlo fungovat. O boží, kutáší pirát, až k tomu. Promiň, že jsem vás viděl, se slečím. Číslo? 17. Tip 17. Kamera jede. On z tobě už totálně přeskočil. A slaj, je to výhodný pro obě strany. Stinky dostane růžovej drahokam, já si užiju trochu toho luxusu a Fuxí zase nebyl růža. A co já? Co z toho budu mít já? Třeba dostaneš princeznu. Cože? Viděla jsem, jak po sobě koukáte. Myslíš si, že jsi to celé rozuměli? A? Ne, tomu nevěřím. Pohlednej pirát jako ty, jak by mohla odolat? Pohledné. Ty odoláváš celou dobu. Nejsi můj typ. A kde je tvůj typ? Ještě nevím. A teď si dáme kofíka. Cože? Jak můžeš zase spát? Vždyť jsi právě vstávala. No spávám se, víš, jak málo se člověk prospí na pirátský lodi. Ale máš královské povinnosti. Královský co? Povinnosti. Jsem slyšela podivnosti. Podivná jsi ty. Ale já jsem princezna. Takže ve skutečnosti nemusím dělat vůbec. Samozřejmě, že musíš. Jsi následník trůnu. Cože? Teda, Fuxí je následník trůnu. Na rozvinutí mýho plánu nebylo dost času. Přitom stačí ukázat tenhle blbý diamant? Co to se mnou je? Není to ten poklad, co jsem hledal? Jasně, že není. Hledám lásku. To je jedinou věc, kterou pirát nemůže mít. Myslel jsem, že mi jde o dobrodružství. A tak jsem opustil jedinou opravdovou lásku se slibama, který jsem nikdy nemohl splnit. A teď je zavřená někde v tom hradě. Chuva nějaký rozmazlaný princezničky. Chtěl jsem ji zachránit. Odvést ji pryč od toho všeho. Dal by jsem za ní všechny poklady světa. Já nevím,